Zdarek, svíňa, páně Rámové, vítám vás u dalšího kratoučkýho motherfucker videa. A povíme si opět, co je nového. V prvé řadě asi se to bude týkat televize, poněvadž moje televizka rozbitá je už teď v prdeli. Je to poměrně rychlý, dneska ráno už si proto byl nějaký poštěvák Ondra, někdo takovej, a už si to odvezli přímo do Prahy do Elginy. Balit tu televizi, 164, byla opravdu veliká prdel. Ale nějak se mi to s otcem podařilo, takže televize už je pryč a poměrně hodně lidí, hodně z vás mi psalo, hele Carlos, ty teďka nebudeš mít televizu, ty teď nebudeš streamovat, kdy budou streamy. Carlos, už 2 dny se nestreamovalo. A buchví co ještě, tak se určitě paní Adamové nebojte, televizi už mám, půjčenou od mé přítelkyně, její tatínek nám půjčil televizi. Takže stream bude již zítra, nebojte se, 2 dny se nestreamoval, bože, tyhle, konec světa. Každopádně jsem rád, jakože i tak se mi ozvete, kdy bude stream, jakože jste na tom závislí, jak na drogách, což mi samozřejmě dělá radost. No a náhradu máme poměrně jako nevtipnou, no tak je to menší televize, to je prostě takovej malej hajzl, jo. Když si to srovnáte předtím, tak ta televize prostě byla prostě 3x taková, no 300x možná taková, úplně, to bylo přes celou tuhle stranu, no teďka, když si to vezmete, tak je to takový malinký mrzáček a přitom je to, myslím, 107, jo, což není až tak hrozný. Ale samozřejmě, když to srovnáte s tím, co jsem měl předtím, každopádně z pojišťovny, koho by to zajímalo, tak to jako vypadá, že to vyřešilo hodně rychle, protože vemte si, že včera se mi ta televize rozjebala, už dneska si pro ní byli, odvezli do Elginy, to znamená, pevně věřím, že to nebude trvat měsíc, i když ze zákona na to měsíc mají, na tu opravu. Ale věřím, nebo pevně doufám v to, že se to vyřeší rychleji a budu mít opět svou milovanou milovanou televizku. No a koho by zajímalo, co dělám teďka, přítelkyně tady jela s dětskama nakoupit a já tady zrovna teďka uploaduju, uploaduju další video, tréninkový video, pak tam mám nějakou motivačku, to nejlepší, ty vota, zeď za mnou, rozjebaná. Pak tam mám nějakou motivačku, jako to nejlepší, co natočím. A tak dále. A ještě jedna věc, včera mi napsalo asi kolem 10 lidí, hele Carlos, teďka jsou nový otázky a odpovědi od Filipa Grznára a Berana a bavili se tam o tobě. Říkám, pičo, ne. Tak jsem si řekl, ne, ty vole, to budou hejty jak hajzla podobně. Takže kdo neviděl, může se podívat na poslední video Filipa Grznára, otázka a odpovědi, a vlastně se tam o mě zmínil, byla tam otázka, názor na Vojtu Korytenského a hned potom od nějakého člověka názor na Carlose Bendu. A co teda čumím, takže to bylo kladné. Jako ne čumím, ono vlastně záruž jsem s Filipem tak nějak párkrát přes Facebook byl v kontaktu, že jsme se tam párkrát něco napsali, někdy to nebylo nic jako příjemného, z začátku jsme se spíš jako hádali, ale pak to nějak přišlo něco rozumného, on koukal na pár mých videí, já koukám na jeho videa téměř na všechny. A ví o koho se jedná, jako o mě, což samozřejmě mi lichotí. A vlastně to akorát bylo otázka jako názor na Carlose Bendu, tak on odpověděl, jo, cvičí, točí videa, proč ne, v pohodě. Myslím, něco takového tam řekl, tak nějak to bylo. Takže jako odpověděl celkem kladně, což jsem samozřejmě rád, udělalo mi to radost na jahudce. A to je asi tak všechno, páni a rámové, no. Dobrý, takže se mějte zase brzy u těchto kratoučkých píčovin, na viděnou. Čau.